Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého, milost našeho Pána Ježíše Krista, tak je s vámi se všemi. Oheň je velmi krásná věc, zvlášť když nám připodobňuje samotného Boha, Bohem stvořený, který dává světlo, teplo a také ho můžeme cítit svým nosem. Kéž by tak naše srdce zahořelo ohněm Boží lásky, abychom byli, jako je temnota kolem nás, tím světlem, který dává směr. Slavení svatodušní vigílie má čtyři části. Lucernarium, bohoslužbu slova, obnovení běžmovacích závazků a bohoslužbu oběti. Lucernarium zahájíme tady, před kostelem u ohně, od něhož zapálíme paškál a svoje svíce, a společně půjdeme průvodem do kostela. V kostele zůstaneme stát každý na svém místě s hořící svící v rukou. A pokud nám zhasne, tak se určitě můžeme se odpálit od svého souseda. Bratři a sestry, shromáždili jsme se k noční liturgii, abychom jako apoštolové ve společenství s panou Marií zetrvávali na modlitbách, naslouchali Božímu slovu a s oslavou seslání Ducha Svatého vzdávali Bohu chválu za to, že je věrný a že naplňuje to, co Kristus slíbil svým učeníkům. Plášť této noci nás má odloučit od denního zhonu a disponovat naší duši, aby byla citlivější a vnímavější na Boží blízkost, aby se otevřela působením Ducha Svatého a aby toužila být naplněna jeho. Nechejme proto Boha promlouvat k našemu srdci a prosme o to, aby nám milost vdění pomohla setkat se hlouběji s jeho láskou. Pán s vámi. Slova svatého Evangelia podle Lukáše. Ježíš řekl svým učedníkům, mějte vedra přepásaná a vaše lampy ať hoří, abyste se podobali lidem, kteří čekají na svého pána, až se vrátí ze svatby, aby mu hned otevřeli, když přijde a zatluče. Blahoslavení služebníci, které pán při svém příchodu najde, jak je. Amen, pravím vám, přepáše se, pozve ke stolu, bude chodit od jednoho k druhému a obsluhovat. Vy buďte připraveni, neboť syn člověka přijde v hodinu, kdy se nenadějete. Petr se ho zeptal, Pane, říkáš toto podobenství jenom nám, anebo všem? Pán řekl, kdo je tedy ten věrný a rozvážný správce, kterého pán ustanovil nad svým služebnictvem, aby jim rozdával včas příděl jídla? Blaze tomu služebníku, kterého pán při svém příchodu najde, že to dělá. Kdo mnoho dostal, od toho se mnoho očekává. A komu se mnoho svěřilo, od toho se bude více žádat. Oheň jsem přišel vrhnout na zem. A jak si přeji, aby už splanul. Křest mám být ponořen a jak je mi úzko, než bude vykonán. Slyšeli jsme slovo Boží. Pán Ježíš nás vyzývá, buďte připraveni a vaše lampy ať hoří. Oheň, kolem něhož jsme se shromáždili, má zažehnout naše svíce a stát se znamením, že důvěřujeme Kristovu příslibu a že jsme připraveni být světlem světa. Obraťme se proto v modlitbě k našemu nebeskému Otci a prosme ho. Požehnej Bože tento oheň, který nám připomíná Kristovu touhu zapálit celý svět žárem Ducha Svatého. Očisti naše srdce a dej, ať se v nás rozhoří veliká touha po tobě, aby světlo tohoto plamene bylo pro nás předzvěstí slávy, kterou si připravil těm, kdo tě milují. Skrze Krista našeho Pána. Amen.